Vítejte v Trutnově, městě, kde to zkrátka žije. A to doslova a nejen na bajku. Nevěříte? Tak si držte klobouky, protože tato jízda bude stát za to. Nejen my bajkeři trávíme čas v okolních lesích a na trailech. Posuďte sami. Stromy, kyslík, srnky, vlci. Těch tu taky pár máme a to nejsme žádná zoo. Každopádně ozajem to není nouze. Dokonce k místnímu sídlišti říkají zelená louka. No uznejte, není to tu vše zelené, tráva, stromy, domy, sala. Aha, tu jsme v místním nákupáku, kam chodíme s kámoši pro něco zdravýho. To jsou zdraví brambory. A teď vážně. Trutnov je město pohádek a kouzelných příběhů. Takže když na vás po ránu kouká drak nebo strejda krakonoš, neznamená to, že jste večer dlouho pařili. Ale prostě a jednoduše procházíte centrem města. To ze mnou je totiž UFO, kam si občas zajdu pro kulturní zážitek. A světe div se, nikdy je fakt lepší, jak v Národním v Praze. Je hodně míst, kam v Trutnově rád jezdím, abych si vyčistil hlavu od Newtonova zákona nebo pravopisu. Kousek od školy si trošku máknu do kopce a jsem u svýho kámoše generála Gablenze. To je on? Jako upřímně. Moc spolu nepokecáme, ale výhled ze svého bejváku má fakt luxusní. Když mám chuť si dát do těla a nabrat svaly, jdu si zamakat na atletický stadion. Pokud nejsem po tréninku naučený, jdu se mu plesnout do vody, tedy ten bazén, kam chodí trénovat úspěšní plavci z okolí. A teď něco pro dospěláky. Znáte tohoto chlápka? No jasně, že jo. Je to Vašek Havel! A víte, že v místě pivovaru koulel sudy? Možná víc piva vypil, než vykoulel. Ale i to je důkaz toho, že místní pivo chutná všem. Ovšem, to se mě ještě zatím netýká. A víte, co je to za mnou za stavbu? To je Bike Tower, moderní parkovací věž pro kola. Kolo mi sama zaparkuje a já si mohu v klidu chodit po Trutnově. Něco vám teď prozradím. Je 10 důvodů, proč je pro mě Trutnov tím nejbáječnějším místem na světě. Úžasná příroda, blízkost hor, pocit bezpečí, sportoviště, bohatá historie, tajemné pověsti, fajn školy, báječná gastronomie místních restaurací, možnost zajít do kina a hlavně úžasní Trutnováci, kteří drží při sobě a jsou pohostinní ke každému, kdo do města zavítá.